jak najít své poslání. Tuto otázku si někdo možná ani nepoloží a přitom je velmi důležitá pro každého z nás, protože poslání je něco, co určuje směr našemu životu, co dodává motor našim aktivitám a díky čemu se ve výsledku můžeme cítit velmi naplnění. Jmenuji se Denisa Ria Palečková a od roku 2002 provádím ženy, muže a páry, nejčastěji skrze semináře anebo videa, jako je toto, způsoby, jak žít naplněný osobní i partnerský i intimní život. Osobní naplnění je velmi důležité pro všechny oblasti našeho života, včetně vztahu. A když se cítíme sami v sobě, když se cítíme, že žijeme v souladu se svou duší, tak je nám v životě velmi dobře. V opačných případech nás někdy duše i tělo informuje, že nejsme na své cestě. Skrze různé pocity, skrze to, že se necítíme dobře a někdy i skrze tělesné symptomy, což mohou být různé formy nemocí a podobně. Většinou tyto znaky ukazují na nějakou nerovnováhu v našem životě a jsou pro nás důležitým zdrojem učení se a poznání. Mnoho lidí ani nenapadne přemýšlet o svém poslání, protože když procházíme klasický školní systém, není tam moc prostoru pro to, abychom zkoumali, co nás skutečně baví. My ve školním systému se trénujeme, abychom dlouhé hodiny, dny, měsíce a roky seděli, zpracovávali a dělali něco, co nám osobně nedává žádný hlubší smysl. A je to takový trénink na pozdější pracovní období, kdy drtivá většina lidí chodí do své práce a ani je nenapadne, že by je ta práce mohla nebo měla bavit a že by skrze ni mohli prožívat naplnění. Přitom je to něco, co může prožívat každý z nás, když v sobě nacházíme tyto otázky, o kterých mluvím, a vůli, chuť něco pro to udělat. Když se podívám zpátky na dobu, kdy jsem studovala a v duchu jsem přemýšlela nad tím, co jednou budu dělat, jakou práci jednou budu dělat, tak jsem, musím říct, po mnoho let nevěděla. A zkoumala jsem, na co mám talent. Dělala jsem si různé testy, co by mi tak dobře šlo. A ty testy vycházely velmi všestranně v mém případě. To znamená, že mi to moji volbu moc neusnadňovalo, protože v podstatě ukazovaly, že ať si vyberu cokoliv, tak mám talent. A mě tím pádem toto zjištění moc dál neposunulo. Já jsem svoje poslání objevovala za pochodu. A bylo tam několik věcí. Jednak jsem toužila určitým způsobem pomáhat lidem. Ale nevěděla jsem jak. Chtěla jsem dělat něco smysluplného, co by lidem přinášelo do života víc radosti. A pak bylo několik oblastí, které mě bavily a naplňovaly, které mi přinášely radost. Některé jsem třeba převzala od své maminky, která po několik let pracovala v cestovním ruchu a mně se velmi líbilo cestování. Ona pracovala v oblasti reklamy pro cestovní agenturu a to bylo něco, co mě také velmi oslovovalo. Měla jsem řadu i zdánlivě protichůdných přání, protože jsem viděla sama sebe jako dospělou ženu, která je velmi naplněná ve své práci, ale současně jsem si dokázala představit svou roli doma, jak pečuji o domácnost a vařím a starám se o děti. A toto už jsem si představovala jako docela mladá a uvědomovala jsem si i ten rozpor, že říká, jak tyhle dvě věci jdou dohromady, to je přece buď a nebo. Když se podívám na současnost, tak v podstatě žiju ten život, který jsem si tehdy vysnívala, kdy velmi intenzivním způsobem pracuji a velmi mě to naplňuje a současně velkou část času pracuji z domova a jsem současně i velmi mnoho se svými dětmi
A to, co se mi zdálo neslučitelné, se velmi přirozeným způsobem skloubilo v mém životě. Také vidím, že moje práce pokrývá všechny oblasti mého zájmu. Od toho, že jsem s lidmi a pomáhám jim žít naplněný život, po to, že zaštiťuji i řadu organizačních a marketingových úkonů, které jsou velmi tvořivé a baví mě. A moje práce zahrnuje i mnoho cestování, které mě vždycky bavilo. A já věřím, že tato míra naplnění snů je možná pro každého, s tím, že každý z nás má trošku jiné představy o tom, co je ten náš ideální život, naše ideální práce a naše poslání. Ale když nasloucháme tomu často i velmi jemnému hlásku naší duše a dovolíme si jej krůček za krůčkem následovat, tak ve výsledku můžeme pozorovat, že se zhmotňuje to, o čem jsme snili, byť jen ve skrytu duše. Znamená to ale, že nesmíme dlouhodobě dělat kompromisy. Možná na určité období, ale ne po dobu mnoha let. Potřebujeme věřit, že to, co s námi hluboce rezonuje, je reálnou možností našeho života. A hledat způsoby, jak se to může stát. Ta moje osobní cesta se hodně odvíjela skrze to, že jsem následovala, co mě baví. Že jsem dala prostor tomu dělat věci, které mě naplňovaly. A postupně se z nich rozvinula moje profese. Měla jsem možná to štěstí, že jsem svou současnou profesi lektorky oblasti intimity a vztahů rozvíjela už v době, kdy jsem studovala na univerzitě. A neměla jsem větší závazky ve smyslu péče o rodinu, hypotéka a tak podobně. Ovšem, ať jsme v jakékoliv životní situaci, vždycky je prostor pro přání naší duše. A my se vždycky můžeme zastavit a nabrat v životě nový směr. Někdo do toho skočí po hlavě a spálí za sebou všechny mosty, někdo půjde opatrně krůček po krůčku, a obě ty cesty jsou správné. Pro každého je nějaká jiná, protože každý z nás jsme jedinečný a každý žijeme svou jedinečnou životní situaci. Tím, co říkám, bych vás chtěla inspirovat, abyste nevzdávali svoje sny. A nebo pokud jste na ně už zapomněli a v současné chvíli je nedokážete pořádně nahmatat, nevíte o ničem, co by vás skutečně motivovalo, abyste to vzali jako příležitost a začali to hledat. Začali hledat to, pro co zahoří vaše srdce, co vás zvedne ze židle nebo z postele a vy půjdete do světa dělat věci s velkou radostí, protože vám budou dávat smysl. Jedním ze způsobů, jak se napojit na tento vnitřní zdroj, je zastavit se a vnímat svoje tělo, vnímat jeho signály. Je to tělo živé a radostné, nebo je vypnuté, strnulé, smutné? A ve chvíli, kdy si dovolíme tělu naslouchat a začneme jej oživovat skrze pohyb, skrze dech, skrze doteky, tak nám dává víc a víc signálů a velmi moudře nás vede na naší cestě životem. Proto je úžasným nástrojem například celostní smyslná masáž, která nás velmi intenzivně napojuje na naše tělo a jeho moudrost. A my skrze tyto láskyplné pozorné doteky získáváme víc prostoru, jak se svým tělem komunikovat a jak slyšet i přání svého srdce. Pro někoho mohou krásným způsobem fungovat například procházky v přírodě, kdy vypneme to, co je kolem nás, a jenom vnímáme svěžest vzduchu a jsme v klidu a sami se sebou. A pravděpodobně máš svůj další jedinečný způsob, jak se napojit na sebe sama, ať už je to něco, co děláš, nebo pro co jsi dlouhou dobu nedala či nedal prostor. A třeba právě moje video je teď něčím, co tě znovu inspiruje si ten prostor vytvořit a jít po cestě svých snů.